Vážení posluchači, vítám vás u kulatých stolů pořádaných oblastní hospodářskou komorou Plzeňsko v rámci krajských voleb 2016. Jmenuji se Petr Papež a jako člena představenstva naší oblastní hospodářské komory mi byla udělena ta čest moderovat tyto kulaté stoly a proto zde chci přivítat zástupce KSČM pana Václava Štekla. Dobrý den. Zástupce ČSSD pana Ivo Greinera. Já vás zdravím. Zástupkyni starostů a patriotů, slečnu nebo paní Šárku Chvalovou. Hezký den. Zástupce ANO Miloslava Zemana. Krásný den. A zástupce TOP 09 pana Michala Vozobulého. Vozobulé, lepší. Vozobulé, tak. Tématem dnešních kulatých stolů bude téma školství v rámci Plzeňského kraje. Na každé téma věnujeme zhruba 20 minut. Každý z účastníků bude mít možnost se k otázce zhruba 3 až 4 minuty vyjádřit a pak nastane krátká diskuze, kdy můžeme téma ještě prodiskutovat a polemizovat různé záměry a zamýšlené myšlenky účastníků. Takže možnosti kraje při podpoře technického vzdělávání. Kraj se již před několika roky přiklonil k názoru naší hospodářské komory, že je akutní nedostatek technických odborníků a že střední školy nejsou ideálně řízeny. Tím, že není střední školství řízeno ministerstvem školství a že existuje dotace na žáka, nikoli na výsledek studia, tak školy často produkují nepotřebná profese. Otevřeme proto první otázku. Jak si myslíte, že kraj může začít řídit střední školství dle potřeb společnosti a jaké jsou možnosti podpory pro zvýšení atraktivity technických oborů tak, aby rychle přitáhli nové zájemce, kterých je objektivně nedostatek. A dáme možnost dámě promluvit jako první, pokud chcete. Děkuji za slovo. Vaše otázka má vlastně dvě podtémata. Jednak, jestli kraj může řídit střední školství, a o tom velmi pochybuji, i když zrovna Plzeňský kraj se o to velmi snaží a jako jeden z mála se vzepřel vlastně centralizaci stran udělování normativů, o které se teď velmi výrazně snaží ministerstvo školství. Ale myslím si, že tak, jak je to centrálně nastaveno, že ta šance je velmi malá. Byl dobrý nápad Plzeňského kraje, vlastně, aby on sám uděloval si normativy tak, podle oborů a podle profesí, které zrovna v tu danou chvíli potřebuje. Co se týká technického vzdělávání a podpory technického vzdělávání, tak možná, že budu mluvit trochu revolučně, ale myslím si, že je to takové dogma, které je trochu nešťastně položené a je hlavně krátkozraké, protože jestliže teď budeme 5 let se vrhat na podporu technického vzdělávání, domnívám se, že až vychováme lidi, kteří budou technicky vzdělaní, tak ten trh už bude potřebovat něco zcela jiného. A myslím si, že by se nemělo zapomínat na obory, kterých je třeba taky, a na všeobecné vzdělávání, bez kterého se ani v budoucnosti neobejdeme. Děkuju. Chce někdo navázat? Pan Zeman? Tak samozřejmě, vy jste to tady otevřel. Já si myslím, že státní koncepce tím, že základní školy jsou v gesci měst, střední školy jsou v gesci krajů a vysoké školy jsou v gesci vlastně ministerstva, je samo o sobě nešťastný, protože ty subjekty, když nechtějí, tak spolu téměř nekomunikují. Nemůžu souhlasit s tím názorem, že za 5 let nebudeme technické obory potřebovat. Já si prostě myslím, že my ještě 30, možná 50 let budeme dohánět vyspělé země, které v podstatě se zabývají možná výzkumem. Když si vezmu náš státní dluh, tak my jsme se za posledních 20 let dostali do roviny moderní kolonie. Moderní kolonie, která odvádí 600 miliard korun do zahraničí zahraničním matkám. Ať už je to ve formě dividend, anebo ve formě různých služeb. A samozřejmě ty matky se snaží, aby u nás probíhala výroba pro Evropu. A pokud nechceme se stát jenom montovnou, ale chceme se stát i výzkumnou laboratoří, pokud chceme využít ty prostředky, které se dávají do univerzit, tak potřebujeme v podstatě výzkum. A výzkum v oborech, které dokážou navázat rovnou na výrobu, což jsou technické výrobní obory. Myslím si, že samozřejmě, a zaznělo to tady, že kraj má velmi omezené možnosti,
má možnosti samozřejmě vyžadovat kvalitu po těch školách. Může je srovnávat, může trápit ty školy, které opravdu produkují žáky, které se v podstatě rovnou nedokáží srovnat s kvalitníma školama, buď jdou studovat obor stejně nekvalitní, a máme tady určitou skupinu lidí, kteří se potom rekvalifikují na obory, které vlastně jsou uplatněné, a což si myslím, že je mrhání, ale myslím si, že technické obory budeme potřebovat, stejně tak, jako pokud bychom měli koncepci a měli bychom plánování, tak bychom potřebovali obory i pro zemědělství, které se pro kraj vůbec nějakým způsobem nevztahují, ale nevěřím, že dokážeme v podstatě bez techniky žít. Děkuju. Chce někdo navázat? Pan Greener? Jo, tak já osobně jsem na Plzeňském kraji už 8 let a myslím si, že kraj pro to, aby jsme směřovali technické vzdělávání, ale vzdělávání vůbec k tomu, co kraj potřebuje, tak se nějak směřovat víceméně daří. Na druhou stranu je třeba potvrdit slovo dvou mých předřečníků. Prostě bez podpory státu a bez rozhodnutí státu o tom, že půjdeme cestou technického vzdělávání, to znamená preferovat technické obory nad obory v humanitní, ta změna, která je dnes, to znamená, že jsou více preferovány humanitní obory a méně technické, tak tady je od roku 92-93, když se prostě hodilo celé učňovské školství přes palubu a řeklo se, že všechno vyřeší trh. Jak říkal pan Zeman, to plánování opravdu především v této oblasti začalo velmi chybět. A dneska prostě sklízíme ty plody. To je úplně jednoduché určitě a řekne mi to, každý rodič chce, aby jeho dítě přece nebylo někde v továrně, aby měl dobré místo na nejméně s maturitou, aby měl co nejvíc šancí, tak aby udělal i vysokou školu. A bohužel tím, že jsme dovolili to, aby se školství stalo biznisem a udělali jsme z něho lukrativní obor, především v rámci vysokých škol, tak jsme degradovali vůbec technické vzdělávání jako takové. Protože, a asi to chápeme všichni, kdo máme děti, prostě složitě půjde mladý člověk, který nemá technické základy, to znamená matematika, fyzika, chemie, biologie, ze základní školy, kde na to ten tlak samozřejmě v současnosti tím, že jsou peníze už na základních školách, především v větších městech, směřovány za žákem a ten problém teprve do budoucna i nastane, protože těch mladých lidí a dětí bude čím dál tím méně. A určitě nebude chtít studovat obory, kde penetrace, to znamená to, kam až se dostane, nebo kolik jich projde tou školou, je někde třeba 10-20% a u těch humanitních 90%. Prostě. To je úplně jednoduché. Každý, a je to přirozenost lidí, jde tou snažší cestou. Pokud nezaujmeme mladé lidi už v mateřských školách, na základních školách, k technickému vzdělávání, a to nemusí být to, že jim říkáme, že matematika, fyzika, chemie, biologie je strašně důležitá, ale hravou formou je směřovat k tomu, že i tam může být v uvozovkách legrace, ale že i to je může v budoucnosti vživit. A práce, která člověka nebaví, je práce podle mě zbytečná. Tak pokud je to bude bavit a budou chtít studovat tyhle ty obory, tak máme šanci. Důležité je ale třeba říct, že v rámci kraje prostě to směřování a rychlá cesta k tomu, aby jsme měli mladé lidi technicky vzdělané, je právě tlakem na humanitní školy. Už to jsou gymnázia a už to jsou jiné humanitní školy, tak, aby jsme jim jakoby dali tu šanci uspět u přijímacích pohovorů i na technické školy, aby jsme jim dali takovou techniku, s kterou je ta práce v chemických oborech, v biologii, ve fyzice a v chemii a v matice bude bavit. A pak máme šanci uspět především u těchto mladých lidí a tam ta návratnost do toho procesu je daleko rychlejší. Protože, co si budeme povídat, prostě čekat, jak jste správně říkala, že z člověka, který mu je 10-12 let a někam chce směřovat, než se z ní stane technický inženýr nebo člověk, který bude dělat ve výrobě, třeba inženýr v rámci rozvoje technických oborů v Plzeňském kraji, ale jinde, je prostě dlouhá doba. Pro mě snaží je víc co z toho a Plzeňský kraj tím jde podporovat technické obory na gymnáziích a na humanitních oborech, aby se dostali i do
proces urychlit. Děkuji za dlouhou cenou myšlenku. Od mě se hlásí pan Štekl, takže máte slovo. Ono už to tady několikrát padlo. Je zapotřebí zmínit, že kompetence kraje v oblasti školství nejsou úplně veliké. Je samozřejmě zásadní centrum, čili vláda, ministerstvo, jaké mantinely nám dovolí umožnit. Existují tady rámcové vzdělávací programy, z nich vyplývají školské vzdělávací programy, čili tam ty mantinely z hlediska kraje jsou trošku menší, než by možná bylo záhodno. Nicméně Plzeňský kraj, a musím potvrdit slova mého předřečníka, myslím si, velmi výrazně se stará o to, abychom prezentovali technické školství, technické obory jako perspektivní obory. Protože samozřejmě výroba a produkce, materiálová produkce, výroba strojů, produktů, to je to podstatné, to je to důležité, na čem tady bylo hospodářství v minulosti postaveno a myslím si, že i teď už konečně lidé a hlavně rodiče, protože rodiče to jsou ti, kteří rozhodují o osudech svých dětí a po té módě, řekl bych, toho humanitního směřování svých dětí možná už začínají chápat, že přeci jenom i technické vzdělávání je důležité pro budoucnost jejich dětí. Děkuji. Pane Vozobla, co je na to? No, já jsem koukal na nějaká čísla, která vlastně OECD, kterými mapuje prostě vyspělé státy světa a ta čísla třeba popírají to, co tu padlo, co se týče humanitního vzdělávání. Ono je to trošku chiméra z hlediska vysokých škol. My máme mnohem nižší podíl jakoby lidí, kteří odcházejí ze sociálních věd nebo absolvují sociální vědy, právo a ekonomii, než mají některé jiné vyspělé státy. Tam je to dneska dokonce kolem 50%. To znamená, v tomhle to není tak strašné. Já si myslím, že to je trošku jako společenský mýtus toho, že ty humanitní vědy jsou všude. Oni do jisté míry jsou samozřejmě, nebo rozšířil se jejich počet, jejich absolventů, počet jejich studentů logicky, protože v minulosti humanitní obory prakticky na vysokých školách nebyly. To je asi jako jasný důvod. Ale podle těch čísel, která jsem se ještě ověřoval, prostě to není ve srovnání s tím vyspělým světem prostě tak strašné číslo. To samozřejmě neznamená, že je potřeba jakoby rezignovat na tu podporu třeba těch technických oborů. Ale zase, už to tady padlo, ten školský systém je obecně jako extrémně nepružný. Není to tak, že nebudeme potřebovat nebo budeme potřebovat techniky, ale ta myšlenka toho je, že školský systém potřebuje 4 až 8 let na to, aby zareagoval, což je logicky pro ten podnikatelský sektor strašná doba. Proto třeba právě z těch srovnání mezinárodních vycházejí nejlépe země, kde se věnují všeobecnému vzdělání a posléze propojují třeba právě tu preferenci toho technického vzdělání nebo tu motivaci k technickému vzdělání hodně právě s tím privátním sektorem. Já si pořád myslím, že to se u nás moc jako nedaří. To znamená, není to jenom samospráva, která by měla vlastně propagovat ty technické obory a podobně, ale je to i ten privátní sektor, který prostě může pomáhat tomu vzdělávacímu systému. Musí proto být vytvořena legislativa samozřejmě a tak dále. Ale to všeobecné vzdělávání, což ještě jednou potrhuju, není humanitní. To znamená, aby ten člověk uměl jazyk, aby uměl na počítači, aby prostě uměl něco napsat nebo podobně, se dneska hodí i v technických oborech, protože se samozřejmě posunula ta technologie i v tom průmyslu a podobně. A tam si myslím, že to vzdělávání tudíž může připravovat ty lidi poměrně kvalitně, ten vzdělávací systém. A potom samozřejmě už je zároveň na těch zaměstnavatelích, jakým způsobem do toho přispěju, aby třeba mohlo dojít té další specializaci a podpoře toho technického vzdělávání. Ale samozřejmě je to tak, i právě OECD a další organizace, které se zabývají jaksi vzděláváním a i jakoby vnitřní debata v České republice, směřuje k tomu, že právě máme málo toho všeobecného vzdělávání a ta podpora tohohle kroku je určitě na místě. A druhá výtka, která tu je, že právě jsou málo zainteresovány samosprávy v tom. Mají malou možnost to prostě ovlivňovat. Je logické, že kraj nebo obec budou mít velký zájem na rozvoji toho vzdělávání ve své oblasti a budou se to samozřejmě snažit co nejvíc přizpůsobit tomu prostředí, místním zaměstnavatelům, místní společnosti, školy jako centrum vzdělávání v obcích a tak dále, ale musí k tomu mít dostatečný prostor. A to pořád česká legislativa vlastně těm samosprávám nedává. Takže to jsou dvě takové poznámky k tomu úvodu. Vede mě. Já se na to můžu reagovat ještě. Určitě máme dostatečný časový fond na to, aby jsme teď tu myšlenku dál rozdíli. Děkuji. Já musím souhlasit, proto i ta moje myšlenka nebo i snaha Plzeňského kraje prostě zabavit nebo respektive přiblížit technické obory na gymnáziích
právě tím, že tam se snoubí to všeobecné vzdělávání, že tam jsou mladí lidé, kteří mají jakoby šanci uspět i, řeknu, ve složitějších, je to pravda, prostě ty technické obory jsou složitější a těžší a je to i rychlejší obnova. Druhá věc, o které jste mluvil, že ta samospráva má málo šanci. My, můžu říct napříkladu, firma Grezheimer z Horšovského Týna přišla před 5-6 lety s tím, že potřebuje nový obor střikování plastů, který tady v Plzeňském kraji vůbec neexistoval. Samozřejmě rodí se to v Bolestech, to určitě, ale pokud víme a kraj je přesvědčen, že ta cesta je správná, to znamená, že dostanou mladí lidé dobře placenou práci, oboru, který je úplně nový, tak dokážeme reagovat. Samozřejmě je to otázek, jsou to otázky jednotlivých firm. Není to jakoby systém, který bychom byli rádi, aby fungoval. Ale když firma přijde, nabídne, řeknu, offsetové programy, to znamená něco, aby ty mladé lidi a jejich rodiče zaujal, ať už je to dobrá práce, ať už je to návštěva podniků v zahraničí, tak aby věděli, jak to funguje, tak si myslím, že i v tom kraji vycházíme vstříc a není to jenom jeden projekt, těch projektů v rámci kraje je celá řada. Já musím, jestli mohu, já chci taky navázat na kolegu, ono v žádném případě nechceme, nebo není v plánu, myslím si, že někoho z nás nějak omezovat všeobecné vzdělávání, naopak je důležité. Nicméně zapotřebí si uvědomit, že to kvant nebo to množství těch informací nebo té látky, výuky, které ti studenti mohou střebat, je jednotkově dané. Čili jako nějakým způsobem ta specializace těch jednotlivých škol, technických nebo humanitně vzdělávaných nebo všeobecných, musí být specifikované a nejde v podstatě udělat univerzálně všeobecné a zároveň technické, aby to bylo do hloubky v obou směrech. Čili tam je zapotřebí, abychom dokázali najít kompromis, konsenzus v tom, aby jsme řekli ano, tento směr školství je důležitý, tento také a nějakým způsobem to směřovat, čili i ty gymnázia, i ty školy, které jsou postavené na všeobecném i humanitním vzdělávání, jsou důležitá, ale zjistili jsme všichni a slyšíme to od lidí z průmyslu, že v podstatě to technické školství bylo teďka na úbytě, čili je zapotřebí mírným způsobem to technické školství propagovat a opravdu upozornit na to, že je nezbytné, abychom do toho technického školství ty studenty dostali, aby opět vznikl zájem o to technické školství. Víte, já si myslím, že ta diskuze by byla fajn, kdyby jsme používali termíny, které dneska platí. Pan Vozobule tady otevřel termín všeobecné vzdělávání, které vlastně ohrazuje takový ty hrany, ale my máme na gymnáziích jenom dva směry. My máme humanitní a přírodovědný. My nemáme všeobecný. A bohužel tyhle dva směry to jasně rozřadí. To znamená, ten humanitní to pouští směrem na humanitní studia, ten přírodovědný, kde je ta matematika, fyzika, to pouští na ten technický obor. Je pravda, že v té rovině toho středního školství je to relativně neznatelný, protože jestliže jsme dneska v době, že 90% studentů to zkouší dál na vysokou školu, tak oni vlastně s tou střední školou většinou nekončí. Ale a samozřejmě ta vysoká škola, která je úplně mimo dosah kraje, je nastavená pekelně. Pekelně z toho důvodu, že za studenta technického oboru, třeba jen strojní fakulty, dostane ta škola 160 tisíc za studenta humanitního oboru, extrémně umění a design, dostane prostě 380 tisíc korun. Pokud se ten rektor pohybuje podnikatelsky, no tak samozřejmě raději přijme ty studenty humanitní. A tady si myslím, že je jedna z mála šancí, kdy ten kraj může říct, OK, posílíme ty přírodovědní větve. A tady mě třeba mrzí, že v Plzni všechny gymnázia osmiletý, který vlastně stahují asi ty nejlepší studenty z pátých tříd, všechny ty gymnázia jsou humanitní. Není tady přírodovědná větev. To znamená, my ty nejlepší děti necháme rovnou jít humanitním směrem. A já bych si dovolila oponovat panu Zemanovi, není to tak, jak říkáte. Ta gymnázia jsou všeobecná. Vypisují každý rok výkazy a náš obor je gymnázium všeobecné. Takže to není pravda, to, co říkáte. To je jedna věc, na kterou jsem chtěla reagovat. A druhá věc je, že dosavadních všech testech, které byly výstupy gymnazistů
a zvláště těch osmiletých ve srovnání se všemi ostatními obory, ať se jednalo o maturitní zkoušky, ať se jednalo o přijetí na vysoké školy, ať se jednalo o přijetí na vysoké školy technického typu, byly vždycky na prvním místě. Vždycky. No, já bych k tomu jenom krátce řekl z pozice moderátora, který absolvoval osmileté gymnázium zde v Plzni. Ano, to je pravda, většina z našich absolventů se dostala na vysokou školu, ale pouze několik mých spolužáků šlo studovat technický obor. Všichni jsou humanitně zaměřeni. Už se to taky mění. Jako můžeme to posunovat a mění se to tak, jak narazil na to pravozovole. Mění se to samozřejmě s nabídkou vysokých škol, ta nabídka těch humanitních vysokých škol, ale to se zase pojďme bavit o terciálním vzdělávání a dostaneme se někam jinam. Byla samozřejmě nastavená nějak, nebo lépe řečeno nebyla nastavená nijak. A díky tomu ta volba je taková, jaká je, ale já si myslím, že ten soudím podle našich absolventů, že ten trend se vyvíjí pozitivně ve prospěch technického vzdělávání za poslední 3 roky, ten poměr jako humanitní a technické či přírodovědné je 1/3 ku 2/3, takže si myslím, že jsme na dobré cestě a že pokud na gymnáziích dokážou vyvinout takový tlak, aby i tam ta podpora technického vzdělávání zazněla, ale to samozřejmě nejde bez spolupráce s vysokými školami, bez spolupráce se zaměstnavateli, s podniky, s prezentací těch oborů jako takových, tak se nikam dále dostane. Jasně. Můžu jenom? Ještě jedna zajímavá věc u těch čísel, která vychází právě i z podkladů na ten krajský akční plán, tak je tam, že nejvíc absolventů středních škol v kraji je z technických oborů podílem. Protože u gymnázií se bavíme o nějakém podílu 25%, 20% absolventů, takže ještě pořád zbytek tvoří ty další obory a ty technické obory z toho celého zbytku jsou dominantní. Takže tam je to, co říkáte vy, to znamená nějaký tlak na kvalitu, bez pochyby, protože pokud tam nebude ta kvalita, tak ani nebude ta vůle třeba do toho prostředí, zároveň k tomu patří nějaký bezpečný prostředí a další věci, většinou ty problémy větší třeba byly v rámci těchto škol a podobně. A pak se podíváme na nezaměstnanost a vidíme, že čím nižší vzdělání, tím prostě jakoby vyšší nezaměstnanost. Takže i z hlediska té motivace. Teď máte pravdu, že čím dál víc ty lidé přirozeně nebo se snaží jít tou cestou takzvaně menšího odporu. Nicméně potom, když by ten rodič se rozhodoval a zároveň vidí i ta čísla, co se týče absolventů a jejich nezaměstnanosti a ty humanitní obory, dobře, my se pak můžeme bavit o tom, že když vyjdou z té vysoké školy z humanitních oborů, kolik jich skončí v tom oboru, který vystudovali, to beru, tuhle tu debatu, ta jasná. Ale pokud bych viděl tahle čísla, tak ta motivace je prostě složitá, takže tam jako ta podpora a pozitivní jaksi navozování toho, že to technické vzdělávání je dobře, je bez pochyby nutná, protože čím lepší studenti se potom do toho dostanou, tím se líp bude kultovat i to prostředí a bude líp fungovat. Takže jakoby tlak na tu kvalitu je bez pochyby důležitý. Ale zároveň říkám, pořád už dneska už ten systém i v tom kraji ze středních odborných škol prostě a z nich ještě technické obory prostě jsou zdaleka jakoby největším podílem. Takže tam budeme muset se spíš bavit o kvalitě a o nějakém vybavení těch škol a dalších věcech prostě spíš než o tom, že tam máme málo těch dětí třeba v těch oborech. Já si můžu, co se týče vybavení, já osobně si myslím, že ať už gymnázia, ale i technické školy za posledních 4, 5, 6 let dostali do svých zařízení takové finanční prostředky, že to umožňují, opravdu vypracovali, řeknu, i v rámci nejenom středního školství technického, ale i humanitního nebo všeobecného. Prostě takové možnosti, že se opravdu můžou směřovat tam, kam vedení školy prostě ten svůj kladol. Ať už to jsou CNC stroje, ať už to jsou nové vybavení různých laboratoří, práce s výpočetní technikou. Já si myslím, že opravdu v řadě případů si myslím, že to je na úrovni řeknu těch lepších vysokých škol. Na druhou stranu je třeba říct, a to máte asi pravdu, že je vždy jakoby možnost dělat něco navíc. Ono, když se podíváte zpátky, tak opravdu ta diskuze mezi hospodářskými komorami, krajem, tripartitou prostě vedla k tomu, že ten tlak na to vedení ty škol a na získávání finančních prostředků na to, aby se zlepšila jejich práce právě v rámci technických oborů a směřování těch lidí k technickým oborům, především mladých, ale i jejich rodičů, tak prostě se udělal velký kus práce, správně jste řekla, že prostě ten trend se zlepšuje
Na druhou stranu, já mám největší obavu z toho, že těch mladých lidí bude prostě málo. Jo, když vidíte, prostě kolik lidí bude končit, dneska jsou, řeknu, 50+, a jsou na pozicích, které jsou strategické pro ty firmy a měli by je nahradit mladí lidé, tak pokud jim tady neuděláme takové možnosti, aby tady zůstali, a to nejenom platové podmínky a podnikání možnosti v rámci firem, ale především k tomu, aby nám vůbec v tom kraji zůstali, tak tam si myslím, že bychom taky měli upřít svoji snahu a prostě získat pro ně možnosti, jako je bytová otázka, právě to komunikace, tak, aby se třeba i ze vzdálenějších míst dostali snadno do práce, protože nikdo nechce, aby jsme se všichni soustředili v Plzni, ale chceme, aby i venkou zůstal. A ono to je strašně provázané a tam ten kraj může dělat hodně věcí. A já jsem rád, že to školství není jenom o školství o samotném, ale že to je opravdu jakoby komplex věcí a myslím, že se asi všichni shodneme, že ta snaha kraje by měla směřovat právě k tomu, aby mladí lidé zůstali v plzeňském kraji. Ať už humanitně vzdělaní, anebo technicky vzdělaní. Protože si myslím, že dokážeme i pro humanitně vzdělané mladé lidi tady připravit takovou nabídku zaměstnání, která je oslovená. Můžu ještě, já mám taky tři poznámky, omlouvám se, jestli jsem někomu skočil řeč. Tam opravdu v minulých letech ještě odehrála velkou roli ta demografie. Tam se jeden rok stalo, že prostě z devítek vyšlo asi 4,5 tisíce dětí a bylo pro ně připraveno 9 tisíc míst na středních školách. Tam se prostě došlo k obrovský jako devalvaci nebo jaký inflaci toho vzdělávání, protože prostě téměř každý se dostal na to místo, kam chtěl. A jo, i gymnázia se označující za prostě velmi kvalitní a podobně třeba nedělala vůbec přijímací zkoušky a podobně. A to bylo jako zvláštní období, který je prostě dáno demografií, s tím asi těžko něco uděláme. A tam se právě ukázalo, že to školství na to neumí úplně jako by rychle reagovat. A jenom taková drobná poznámka. To je právě to, a vy jste to vlastně naznačil, že jak má každou tu strukturu školství jakoby provozně na starosti někdo jiný, tak třeba je příklad, já nevím, nových metod výuky matematiky, že, kterou používá třeba paní ředitelka, že ji používají u nich na základní škole a podobně, který prostě už od malička budují trošku jiný vztah k matematice, to je ta metoda vlastně profesora Hejného. Ale samozřejmě ne každá škola na ní přistupuje, což je taky sice logické, ale zároveň ukazuje se, že se tím rozvíjí výrazně abstraktní myšlení, které třeba pro tu matematiku, potenciálně technické obory, je prostě zajímavější a přestávají ty děti mít třeba strach z té matematiky. Ale je to potom individuální záležitost těch jednotlivých škol, jak třeba k tomu, jakou metodu třeba ty výuky třeba zajímavější zvolí. A poslední věc, pak je i v té otázce toho dělení, ano, někde jsou všeobecné základy na těch gymnáziích, pak jsou třeba přírodovědné, matematické a humanitní větve, ale tam je důležité, aby třeba ta volba byla mezi těžkým a těžkým i na tom gymnáziu. Přesně. Jo? Prostě metoda třeba toho, že si člověk může vybrat mezi latinou a matematikou, když to řeknu úplně v tom klasickém gymnaziálním vzdělávání, tak je to opravdu výběr mezi těžkým a těžkým. A není to tak, že prostě buď si vemu nějaký obecný předmět, já nikdy žádný nebudu říkat, abych se nikoho nedotknul, a prostě proti tomu je matematika, která třeba byla do jisté míry velmi často jako strašákem. A tohle, když se odstraní a bude třeba ta volba mezi těžkým a těžkým, tak se na praxi ukazuje, že potom i ta matematika třeba často vyhrává. A to je důležitá věc. A s tím souvisí, a to je poslední věc, to je, že hrozně teď bude záležet na tom, jak se bude vyvíjet školská legislativa, jestli opravdu dospějeme třeba k povinným maturitě z matematiky. To může být úplně klidně kontraproduktivní záležitost. Jo, a my budeme ve vleku kraj, obce, toho, co vlastně ta státní legislativa vymyslí nebo udělá.